Pane Rakušane, já už toho mám opravdu dost, abych si toto za normálních okolností vůbec nedovolil. Ale co je moc, to je moc. Nejenom to zneužít těžko oděneckou policií na základě lži. Nejenom, že proti mě, ale vůbec zneužít těžko oděneckou policií. Někdy v době vraždy Jana Kuciaka, že to bylo totiž zrovna v tu samou dobu. Zatímco Jana Kuciaka zavraždí, proti mě použijou těžko oděneckou policii na základě lži. Na základě lži. A dobře, kriminální policie nebude vyšetřovat, kdo zneužil těžko oděneckou policii Rakouska. Dobře, je jich problém. Zatímco se nechají zneužít proti mě a rozmátí mě úplně byt. Fod je to lepší než ta vražda Jana Kuciaka, že ano, pane víte, Rakušané. Ale teď už to jde za jakoukoliv hranici. Teďka poté, co už se nemůže říct anonymita. Jo, že anonymní lidi. Už se to nemůže říct. Tady třeba Jiří kartmen Kopiš, nebo tady Pavel Novotný, Reporýský starosta. Teď už ty identity prakticky a dalšími jsme mohli. Už prakticky máte ty identity. Ne, ten teror se pojede dál. Já nemluvím o tom, o dezolátech, o, o dezinformátorech, o věřitelích konspiračních teorií, proti kterým vy, jakože jedete, ten boj váš, skurvený, který se mě vůbec netýká. Co se mně týká, že jsem opět antisemitismu. Co se tady krajně někomu nelíbí, že jsem žid. Já jsem si to nevybral. Kdo si to vybere, kdo se jak narodí? jestli jako Černoch, nebo jako Rom, nebo jako Žid. Já jsem si to nevybral, že jsem se jako Žid narodil. Já jsem si vybral jenom to, že jako Žid žít nebudu. Ono to už má co dělat z minulosti, že se mě to ani neřeklo, že jsem Žid. Původně. A když se mě to řeklo, tak se mě to řeklo za takových okolností. Hlavně to nikomu neříkej protože bys byl zrovna tak pronásledovaný žid, jak všetci ostatní. A tak jsem se prostě rozhodnul, že nebudu jako žid žít i po té, co jsem se to dozvěděl. Takže nežijí jako žid. Ale použít mě v manipulacích, v napadání židů, jako údajného antisemitu, mne žida, tak to šlo za čáru. A tady to, že někdo deepfake audiem někomu posílá, že jsem moslim, tak to jde taky za čáru. Pane víte, Rakušane, pane víte, Rakušane, kdy hodláte to stopnout? Já se nedomnívám, že vy jste dal ten povel na psychoteror Petra Kovala, ale vy to můžete zastavit jako ministr vnitra České republiky. Tady tenhle ten psychoteror, který už je nejméně od roku 2000. Stupňovalo se to v roce 2013, 2018 bylo zneužití těžko ps proti teroristického komanda policie. Policie. A, a, a antikriminál policie. Je lest oich so misbrauchen gegen jemanden? On si untersucht to sucht nicht, via tý švěpe wafnete kriminal, policaj, výnuj strech, misproutat! <totot> A boj proti dezinformacím, boj proti hoaxům. A vy tady jedete fejkovýma profilama, šíření lží pod mojí identitou objednávky porno zboží na moji adresu, e-maily s mým jménem a mou e-mailovou adresou jako odesílatel posíláte dětskou pornografii. Vy jste se asi zbláznili. Pane víte, Rakušane, vy jste se asi zbláznil. Když tohle to se dozvíte a nezakročíte, přestože víte, Jiří Kartman kupíš jeden z nich. Pavel Novotný, jeden z nich. Jenom co se týče té tý České republiky. To se nebavíme o Slovensku, to se nebavíme o Rakousku, nebo o Německu jako Ar, nebo Benhauser Heide, nebo David Bombe, nebo Hieronymus, školitel v St. Galenu v Pirátském školícím středisku 2017. Byl dokonce prezidentem toho školícího střediska, ten pseudonym Hieronymus. To se nebavíme ještě ani o těch lidech kteří jedou psychoteror, fejkový profily, šíření leží a desinformací pod mojí identitou na jejich fejkových profilech. A ty, Jiří Cartman kupiš já do dneška jsem nepochopil, proč si se mě vlastně omluvil, že si ze mě ze Žida udělal Adolfa Hitlera. Hm? Huh? Jiří Kartmen Kubiš. Však oni mají tvoji identitu, však ty jsi měl předvolání, však ty jsi údajně platil pokutu za psychoteror vůči jiným lidem. Ty, jsi, ty, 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 nejseš anonym, ty nejseš neznámá osoba. Policie České republiky, evidence obyvatel, však oni ví konkrétně, o koho se jedná, co se týče Jiří Kartman Oni ví přesně, kdo seš. Takže tady se nedá mluvit o tom, že ty seš anonymní člověk, proti kterému se nedá nic dělat, že je anonymní. Vždyť, vždyť ty, vždyť ty jsi odhalenej. Česká policie ví, kdo seš? Aha, jo, já jsem zapomněl, oni jsou tvý komplicové při tom psychoteroru. Policie České republiky jsou komplicové tyto organizované kriminality, která jde až do desetiletých a mladších dětí. Jakože oni, jakože až desetiletý a osmiletý dětská pohnou k tomuto, k tyto organizované kriminality, aby následně mohli říct, my ty děcka nemůžeme trestat podle zákonu pro dospělí lidi. No to je fíkané, to je fíkané. To je fíkané. A víte, k čemu to To toto všechno, občanské válce? Aby se lidi dostali všetci křížem krážem do na naprosté vzájemné nenávisti, nehledě na rasismus, etnika. A všetci se začali na navzájem. K tomu to spíje. A co s tím vším mám já, Petr Koval, společného? Co s tím mám já společného? Že mě zneužíváte jako identitu v boji mezi sebou? Co s tím já mám společného? Takže, pane Víte jak dlouho se budou dělat ty fejkový profily mý identity, napadat druhé lidi, šířit lži pod mojí identitou? Například herečka Olga Lounová, pre je se mnou těhotná. Teda ta herecká role je se mnou těhotná z toho seriálu. Že ano? Je si s tím paní Olga Lounová, kterou osobně vůbec neznám a ona neznám mě, je si s tím vůbec souhlasí, že se šíří pod jejich sfejkovanou identitou ta lež, že je Olga Lounová či ta její herecká role prostě eh, těhotnej. Jestli se to tak té paní Olze nové líbí, že někdo pod její identitou šíří tu lež, tu dezinformaci, ten hoax, se mnou být těhotný. Čemuž se tady moje paní Vendulka už jenom smíje. Co vy jste za kokoti? Jo, však, ty jsi napsal teďka kokot, že? Ilumi kokot. Jiří Kartman Kupiš, ten, ten vrchní Ilumi kokot. No, konce ještě větší než Pavel Novotný z Kameňáku 5. <těk> Nic, čau.